Jsem rád, že mezi těmi značkami, které opět umíme v automatech, je i značka Piraňa. Velmi oblíbená. V tomhle případě to velmi dobře chápu, protože to je takový pěkný, menší, lehčí, skladný EDC, akorát do ruky, s leštěnou čepelí, což já vždycky ocením maximálně. 154 cm, hliníková rukojeť. Podobný systém toho button locku, jako má firma Kershaw, to znamená skrytej, zapadlej v tom výřezu. No, ta leštěná čepel, to je něco pro mě. To je sympatický, protože takový len, to je není nůž pro vojáky, to je nůž pro normální civilní použití. Můžete ho nosit klidně i v saku, pokud budete v zemi, kde se to smí. Což Česká republika prozatím zaplať pánbůh je. Klasický vzor, budeme umět těch Piraň ještě víc. Druhý klasický vzor je taková Spearpoint OTS DK. Tu si představíme taky samozřejmě, protože to je další typický zástupce firmy Piraňa.